Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přítat u dnešního speciálního dílu, kde si postavíme totem za 25 000 odběratelů. Je to naprosto neskutečný, moc krám vám za to děkuju a ti z vás, kdo si najednou říkají lol, kde to seš, ty, co tady děláš, co to je za svět, tak budu to říkat v průběhu tady toho dílu, každopádně v dnešním dílu si teda, si teda, postavíme totem, e, řeknu vám, kde se právě teď nacházím, e, popovídáme si o nějakém speciálu, který bych měl udělat a... O, uvidíme, co mě ještě napadne. Každopádně pojďme na to. Asi bych začal tím, že bych vám chtěl poděkovat. Takže já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za to, co jsme dokázali, protože není to jenom moje práce, ale je to i vaše práce. Vy to, na to máte velkou zásluhu a moc krám vám za to děkuju. Je to naprosto neskutečný. 25 000, to je, to je mega číslo. Tady mega číslo. Já se musím přiznat, že jsem tak trošku uh, v rozpadcích nebo něco takového. mám takový smíšený tý, protože když si opravdu uvědomím, uh, jak moc velký číslo to je, tak se mi z toho, musím říct, i docela točí hlava. Každopádně, o, výtah nám pořád funguje, to je super, to je super. Mám pocit, že se to kolikrát ciká, protože to, uh, já tady tu mapu, lidi, uh, abych se teda ještě dostal k tomu, kde se teď nacházím, uh, moment, potřebuji já vůbec sem. Potřebuju jsem, nebo jenom teď machruju, že jsem vám to chtěl ukázat? Já jsem podle mě nepotřebuju, nebo moment, co tady máme? Tady máme kol, ne, to je dřevo, dřevo, ne, já nepotřebuju. Já potřebuju nějaký speciální bloky, abych postavil totem a ze dřeva load. Fakt se to trošku mám pocit ceka, protože já si tady ten svět nestáhnul na svůj iPhone, ale stáhnul jsem si ho na tablet, jsem si ho stáhnul, protože na iPhone mi nešel dát, přece jenom on ten svět zabírá nějakých 200 MB, takže uh, nevím, každopádně tenhle díl bude docela krátký. a jsem tady spíš jenom z takový nostalgie, pokud chcete vidět, uh, tady to je můj teda let's play svět z první série, který jsem natáčel, měl nějakých 113 dílů nebo něco takového. já jsem přemýšlel, že bych to postavil z koulu, nebo tady počkej, máme tady i ten, máme tady i Redstone, juknem tam, co tam máme všechno a, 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 možná s tou redstone bych to postavil, to by nemusel být špatný. Diamant redstone, postavíme to z redstone, přece jenom máme ho hodně, tak proč ne? Postavíme ho z redstone a co já pak ještě potřeba? Potřebuji nějaký dřevo, jo? Takovýhle. Takovýhle dřevo potřebuju. Nebo potřebujeme klasický. Nebo potřebujeme klasický. Moment, naberu tam všechno. Naberu tam takhle všechno, když tak to tam, když tak to tam dostavím. Krafták tady z toho vyrobím, jasný. Tady to, tady to máme a ještě budu potřebovat tady ty, vezmu takhle, vezmu tak, moment, ježiš, co tady blbnu, vezmu si všechno, <laughs> vezmu si všechno. Tak, jdeme tam a tady to je teda můj první let's play svět, je tady mega moc věcí a určitě to podle mýho teď někoho zajímá, co tady všechno mám, protože už třeba teď se tam mohli, tam byl krp, tam byl elektronický, tady mám dokonce svoje metro, tady mám vlastně stanici, tady je moje metro, tohle je můj baráček, jen tak by the way, tam jste mohli vidět sklad a tady máme zmrzlinou věž, tamhle vzadu máme přístav, tamhle vidíte loď, lodičku, takže tam je takový menší přístav, takže je tady mega moc věcí. Každopádně, teď jdeme na ostruvek totemu, kde postavím totem za 25 000 odběratelů, ježišmarja, to je strašně mega číslo. Já si úplně říkám, tyjo, nebo nechápu to, nechápu to, absolutně to nechápu a moc k za to děkuju. Každopádně, tady je 22. 4. 2017 je 10 000 odběratelů. Teď, momentálně, když jsem teda překročil, tak je 19. 4. 2018. takže skoro rok nám trvalo nazbírat víc než dvojnásobek, jsme vlastně udělali za celý ten rok. Takže uh, ta uh, ta pro, ne ty, ne, produktivita, ale ta rychlost, jakou to roste, tak je to pořád rychlejší a rychlejší. Což, uh, což mě docela překvapuje, což mě docela překvapuje, každopádně děkuju vám za to, děkuju. Ale musím říct, že se opravdu snažím zlepšovat se a takhle samozřejmě přibyli tam nějaké videa s youtuberama, který vás mega moc baví, takže uh, asi chápu, že to takhle rychleji roste, ale každopádně je to stejně neskutečný, je to stejně neskutečný a moc k nám za to děkuju ještě jednou a já to, to děkování tady řeknu ještě asi tisíckrát, takže to je jedno. Každopádně, měli bychom teda takhle, kde se nacházím, to jsem teda už zmínil, uh, teď jsem zmínil. Uh, asi po 34. Čtvrtý mám pocit, jsem vám poděkoval, takže ještě, ještě si nechám nějakých těch 70 poděkování uh, nakonec této to dílu. Každopádně, chtěl bych si popovídat o speciálu, protože za 10 tisíc mám pocit, za tisícovku, nebo, ne, za stovku byla soutěž o CSGO, jsem dělal, a za tisícovku, ty, co jsem dělal za tisícovku? Již Maria, už ani nevím. Každopádně za 10 tisíc, podle mě, jsem dělal, že jste mi mohli posílat balíčky a takhle, a já jsem to potom otevíral. A za, za 15 tisíc byl vlastně video s paní Medišnovou. Bylo první. A to je tak vše to je asi nějak tak vše víc, speciálu jsem udělal. Každopádně, uh, přemýšlím, nebo uh, speciály, který bych chtěl udělat, samozřejmě chtěl bych udělat nějakou soutěž o nějaký moje trička, náramky nebo něco takového, ale dost tvrdě jsem narazil, když jsem si o tom zjišťoval nějaký ty, protože ještě to není tak velký číslo, aby, se, aby se, uh, jste třeba získali nějaký sponzorský dar nebo něco takového, prostě aby vás někdo zasponzoroval. Vím, že za 20 tisíc podle mě, nebo za 15 tisíc, to bylo za těch 15 tisíc, jsem zkoušel, že jsem našel stránku a možná to zopakujem lidi možná to zapakujem. Našel jsem stránku, počkej, tady z toho já už se nedostanu potom, nebo mám tady už sebe nějaký krumpáč nebo něco takový, já mám ty věci ještě, co jsem tady našel. Nemám žádný krumpáč, tak si to pokusím postavit takto, ale našel jsem takovou stránku, myslím, že to byl na Real Geeku, že to bylo, a já jsem tohle hned špatně. Hmm, super, super, tak tenhle díl bude hodně dlouhý. <laughs> Našel jsem takovou stránku, kde vlastně můžete uspořádat takovou kampaň, kde vlastně pokud se ta kampaň splní, tak ta stránka vám vyrobí ty trička a vy vlastně si je můžete přímo z té stránky zakoupit, že to je takový virtuální shop. Já mám pocit, že jsem to, možná jsem vám dám do popisku nějaký odkaz, každopádně jde čistě o to, jestli byste měli zájem o moje trička, protože pokud ano, tak mě to nestojí absolutně žádnou práci tady to z, z nějak uspořáda. Prostě vyrobím nějaký design, napíšu Felixovi, jestli mi neudělá nějaký speciální design za 25 tisíc odběratelů, dáme to na trička a ty trička prostě dáme na internet. A dám tam třeba, pokud si to zakoupí, virtuálně, protože vy tam uděláte virtuální nabídku, tím pádem pokud se vybere třeba, dejme tomu, pokud si to objedná 10 lidí, tak ta kampaně je úspěšná a tím pádem se ty trička vyrobí. V tom spočívá celý tady ten smysl, že vlastně pokud teda se něco splní, tak, uh, uh, takže pokud se ta kampaň splní, tak ty trička budou vyrobený a ty, kdo si je objednali, tak vlastně přímo ten obchod jim je doručí jakoby poštou nebo nějakým prostě, kterým si, uh, způsob, který si tam zadáte. Já, mě to teda nestojí ani korunou mě to nestojí, stojí mě to vlastně nic. Nic mě to vlastně nestojí, protože já s nemám žádnou práci. Kdybych ty trička samostatně objednával, tak musím přece jenom zjistit velikost a takhle a to právě uh, je ten problém na tom. A pak druhý problém je to, jak ty věci k vám dostat. To je další problém, protože ono to není tak úplně jednoduché. Já jsem chtěl vyrobit náramky a to je docela srandovní věc. Jenom to tady napíšu 25 tisíc odběratelů, jasný a datum. OK, oh, máme tady redstone, máme tady redstone. -ový. Jinak ten je super update jo, na ten Minecraft. Líbí se mi, jak to hezky plyne. Moment, moment, moment. Tady je ještě mezera, ne? Tady je ještě mezera, takhle 25. Raz, dva, tři. Oh my god, 25 tisíc. <laughs> Odbije. Uh, rate Ratelu, teď nevím, jestli tam mám háčky nebo ne. A máme teda 19.4. Určitě tady to video 19.4. nevýjde, protože dneska, teď už je půl devátý, takže asi už to stihnu nestihnu vydat, takže si na ním, když tak budete muset počkat. Každopádně, uka, napsal jsem to dobře. nesamozřejmě, že jsem to napsal špatně. <laughs> tam nahoře nemám vymezera. OK, OK, a ty háčky, a ty háčky mám tam. Musíte mě omluvit, ale opravdu tohle už jsem rok, skoro rok už jsem to nedělal, takže musíte mě za to omluvit. 25 tisíc, raz, dva, tři, odběratelů, a máme teda 19. čtvrtý, ježišmane, to je super, 2018, tak už to mám snad dobře. lidi, ještě jednou mega moc děkuju, doufám, že to dále poroste, že to poroste rychlejc, protože jak jsem slíbil, tak za 100 000 hodlám odhalit, což je možná pro vás taková motivace, aby jsme to splnili. Každopádně to už speciál mám no, za 100 000, ale za 25 000 si pořád nejsem jistý. A říkal jsem teda, že jsem narazil na dost velký problém, a to je to, že jsem chtěl posílat náramky, protože náramky mi přišly jednoduchý v tom, že můžu jich objednat hodně, bude to stát méně než třička, takže vyrobím hodně, hodně z vás teda by získal nějaký dárek a jde to poslat obálkou, jde to poslat obálkou, že jo, jenom strčíte do obálky, napíšete adresu a pošlete to. Jenomže jsem narazil nedávno na dost velký problém, protože uh, jsem zjistil, nebo posílal jsem po dlouhý době dopis a zjistil jsem, že známka stojí 19 korun. 19 korun, vzhledem k tomu, že jsem chtěl objednat přes 200 obálek, <laughs> nebo chtěl jsem udělat 250, uh, 250 náramků, že jo, 25 tisíc 250, to se mi tak jako to se mi tak jako líbilo, no a teď se mi tady dáte 250 a krát 19, do toho ještě nepočítám známky samozřejmě tak je to 4750 jenom za známky teď musím do toho napočítat ještě nájemky, které by vyšly na nějaký 3000 nebo takhle, no a už se to šp skoro šplhá k 10 tisícům. A lidi ještě takový fázi, abych, abych, do toho vrážel, musím říct takový peníze, tak ještě nejsem, protože říkám, platil bych to všechno sám a musím říct, že teď přece jenom, když už, se, když už zase bude dovolena a takhle, tak mi to úplně nevyhovuje. Takže jsem na bodě, nula, abych tak řekl, protože absolutně teď netuším, jaký Mám udělat speciál, protože, nevím, ty dopisy vlastně to nechci opakovat, i když by to hodně lidí mi právě píše. Jestli mi můžou opět něco zaslat a takhle, ale nechci to opakovat, možná až někdy, až zase třeba na nějaký další speciál, teď Se mi to zdá docela v blízký době, takže se mi to nechce úplně dělat. Takže když tak můžete napsat, co bych měl uh, nějakou inspiraci, že uh, co bych měl udělat za to nebo takhle. Uh, mě pak ještě napadlo, že bych objednal takový ty na mobil ze zádu, takový ty popsok uh, pop se to jmenuje, nebo něco takového, jak se to da připíná na mobil, je to vlastně nějaký to kolečko, co si zahagnete mezi prsty, že mobil vám nespadne. Přijde mi to jako věc, ale zase je tam ta cena. Ono to stojí nějaký tři stovky ten jeden, takže já bych jich třeba nakoupil maximálně 10. No a teď je otázka, jestli těch 10, jestli to je jakoby dobrá soutěž, jenom že to uspokojí 10 lidí z 25 tisíc lidí. To si myslím, že moc dobrý jako není. Každopádně, tohle jsou moje myšlenky, kterými teď nějak tak běhají hlavou. Uvidíme teda, co z toho nakonec vyplyne, jestli nějaký speciál teda vůbec jakoby bude, ale nevím, nevím, je to všechno otevřený, jsem pro každou blbost, takže když tak napište do komentáře, pokud, nějakou, pokud vás nějaká blbost napadla, každopádně ještě takhle na závěr bych vám chtěl mega moc poděkovat, děkuju za podporu, uh, děkuju, opravdu mě zajímá tý, kdo ještě si tady ten svět pamatuje, nebo kdo mě sleduje od nějakýho odběratelu, od nějakých 300 nebo něco takový ze začátku, kdy jsem absolutně netušil, že 25 tisíc někdy dosáhnu, každopádně Děkuju, děkuju, to je asi co pojí všechno tady ten díl, slovo děkuju za podporu, za to, že mě podporujete. Budu moc rád, když tady u toho videa, uh, videa zanecháte like, Uh, uvidíme, jestli to tady překonáme na jakou mega hranici lajku, protože většinou tady ty speciály to tak mají, že vždycky tak jako z nostalgie a za to právě za těch 25 tisíc, tak většinou to tak je. Takže pokud se vám tady to video líbilo, tak dejte like, pokud mě podporujete, máte mě rádi, tak určitě to tam dejte, není to zbytečný, akorát vás uvidím i vy, třeba co se často neprojevujete, tak budu moc rád právě, když zanecháte ten like, ať vidím právě, že se vám to líbí a tak. A já se s váma loučím, já se s váma loučím, doufám, že se vám tady ten menší speciálek trošku líbil, je to taková nostalgie, další bude za 50 tisíc odběratelů, jak jsem říkal. Ty vlastně když jsem stavil za totem za 100 odběratelů tady, to je podle mě ten dřevěný tam, tak vlastně jsem říkal, že bude vlastně 100, 200 pade, 500 tisíc, pak to bylo 5 tisíc nebo 2,5 tisíc, 5 tisíc, 10 tisíc, 25 tisíc, 50 tisíc a 100 tisíc. Takže tady ty dvě hranice nám ještě zbývají a koukejte, už jsme skoro všechny pokořili. Prostě mega, prostě mega. Já už to nebudu uměle natahovat, už mi to přijde, že to tady akorát mám a to, se mi zvládl, to bych zvládl podle mě ještě další 30 minut. Takže ukončuju tady to video. Děkuji vám, napište do komentáře, co si o tom myslíte. Zanechte like, budu za to mega moc rád. Pojďme to trošku hypnout a uvidíme se u dalšího dílu z Minecraftu, teď už na našeho klasického světa. Takže děkuji vám a ahoj.